Věděl jsi, že plemeno flatcoat retriever se vyvinulo v Anglii v 19. století křížení novofundlandského psa, labradorského retrievera a irského setra a nejspíš i border collie. Jde o plemeno vyšlechtěno jako pracovní lovecké plemeno. Je to všeobecně nadaný pes s vrozenými loveckými vlastnostmi. Optimistický, přátelský a krydný. Zbožují aktivní pohyb a obecně velmi milý plavání. Jeho využití je jako kinesterapeutický pes, záchranář, lovec, anebo skvělý parťák do rodiny. Je vždy dlouhosrstý, hnědé nebo černé barvy. Toto plemeno je vhodné pro začátečníky, kteří mají chuť dělat s pejskem různé aktivity.